Hlídej ho, já tam jdu hodit ten bagel a vrátím se. Musíme jít dál. Bacha, co to je? Au, mě funděl. Co to bylo za sranče? Kámo, tě mlátí nějaký to tady. Dělej, zastřelte ho. No zastřelte ho. Ale kde je? Co to bylo? A teď mě zvedni. On na mě naběh a dělal a prostě mě skopnul, on mě to byl úplně Splinter Cell, ty vole, to bylo šílený. Kámo, nejsou o nic hostilnější, že v tom druhém patře, jaký můžeme být, nebo v tom prvním, nice. Respektive. No tak v tom případě, to je nice. To je Honza, ne, Honza. Jak mát, jak na něj. Jak no. Úplně, kluček můžu s váma? Jak se děl? Jo. Jak se děl? Kde je ten kontejner? Kde je ten kontejner? Jo, tam. Ty vole, jde se pěšit, dělej. A ven, podrž Fko. Jsem tady. Freshy, poběž sem. Tak čus, guys. Ven zase se poslední. Kluci. Já jsem se zasek. Kluci. Dobrý, co jde? Jeďte. Co se to stalo? Mega jedu. Je tady jenom jedna zatáčka, do který se ježíš. Ty demente. Jako leze. Ještě se to nezaseklo, ty vole. To je technician, vole, to je technik. Si myslím, že se to možná nezasekává jakoby v okamžiku, kdy nemáš alarm třeba. Nebo já nevím. Jako že ta pila není ve stresu, jo? Nebo... No, ano, protože prostě není důvod. No, už se to zaseklo. Geniální chvíle na zaseklo. To jo. Jsou tam šíldy, dva. Hážu. Haha, jak do toho ještě běhli. To je jasný shadowplay, Honzo. Bomba! Disarm. Běž pryč. Hezký disarm. Já sem vyložím. Budeme tady u... Kurva, sorry, hodil jsem granáty. Já kdyby nám to urvalo, no a skončila by se. Dobrý. To prdele, granát, pozor! Granát. Já jdu... Teď, ježiši, hodil jsem granát.